Vítám vás u prvního dílu Mládí ve vědě. Nacházíme se před High-Tech Pavilonem Fakulty lesnické a dřevařské České zemědělské univerzity v Praze. Mým prvním hostem je Tereza Hitnerová. Děkuji vám, že jste přijala moje pozvání do obnoveného projektu Mládí ve vědě, tentokrát ve videoformě. A moje rovnou první otázka bude, mohla byste prosím divákům a mě představit váš výzkum, případně na čem teď nejvíc pracujete? Dobře, určitě. Děkuji za dotaz. Mým hlavním zaměřením je využití bezpilotních letounů pro mapování lesních ekosystémů. Takhle by se to dalo shrnout všeobecně. A co dělám teda konkrétně, tak já se hlavně zabývám dvěmi projekty vlastně. Prvním z nich je mapování odlesněných ploch a vlastně analýza mikrostanoviště. A my se snažíme pomocí bezpilotního letounu s RGB kamerou vytvořit přesný 3D model terénu té odlesněné plochy. A pak následně pomocí GIS analýz hledáme, analyzujeme ten terén a snažíme se lokalizovat vhodné místa pro obnovu lesních porostů. A druhým projektem je mapování chemických látek také v lesních ekosystémech. A zde máme teda za cíl včasnou detekci kůrovce, protože když kůrovec napadne stromy, tak v rámci komunikace mezi těmito jedinci dochází k vylučování určitých chemických látek. A také na druhou stranu se ten strom brání tím, že vylučuje více volatilních organických látek. A naším cílem je tedy snaha detekovat tyto látky v prostoru pomocí elektronických nosů, to je speciální zařízení, ve kterém jsou jednotlivé senzory, které detekují konkrétní plyny. A toto zařízení se také skládá ze softwaru, pomocí kterého můžeme analyzovat konkrétní sloučeniny v prostoru. Moje další otázka se zaměřuje na doktorské studium a to, jaká je podle vás největší překážka při doktorském studiu? Jednu možná z překážek vidím časovou náročnost toho studia. Přece jenom občas skloubit osobní život se studiem a s výzkumem bývá někdy náročné. Ještě když u kolegů pak třeba nastane šťastný okamžik, že se jim narodí potomek nebo se odhodlají k svatbě, tak pak je to už dosti jakoby komplikované skloubit všechno dohromady. Dalším problémem určitě může být finanční stránka v rámci toho doktorského studia. Ale zase u nás na fakultě si myslím, že PhD studium je velice dobře jakoby financované. Máme možnost během studia získat IGU, to je interní grantová soutěž. A ty IGY se vždycky vypisují na 2 roky zpravidla. Takže když má doktorant studium na 4 roky, tak si může 2x vlastně během toho doktorátu zažádat o tento interní projekt. V rámci projektu má financovaný výjezdy do zahraničí nebo dostane peníze i třeba na sběr dat v terénu, dále na nějaké osobní stipendium, na materiál, na služby. Vlastně může si pořídit za to všechno, co v rámci toho studia potřebuje. Když je takhle hodně náročný časově, co i mimo školní aktivity v rámci doktorského studia tady na fakultě? Já jsem teda hodně aktivní člověk, si myslím. A nerada teda trávím svůj volný čas pasivně, že bych ležela jenom v posteli, to zvládnu maximálně, když jsem nemocná. A to ještě, když mi je teda hodně špatně, s nějakou rýmou nebo kašlem, většinou už pak běhám někde venku, takže nejsem moc dobrý pacient. A co se týče teda volného času, tak jsem členkou studentského zájmového spolku, který teda působí při naší fakultě. Naším hlavním zaměřením je pořádání jednak i mezinárodních akcí. Minulý rok jsme pořádali letní školu vlastně pro zahraniční členy IFSI. Mm-hmm. IFSI je vlastně mezinárodní sdružení studentů z lesnických univerzit.
Také pořádáme ples pro studenty FLD s tradičním pasováním prváků a asi nejbližší akce bude na pivo s děkanem, taková více neformálnější akce a myslím, že každý student ocení pivko zdarma. A nyní se přesuneme do praktické části, kde nám Tereza Hitnerová ukáže, s čím pracuje. Tak v rámci mapování lesních ekosystémů využívám tento dron Phantom 4. Tento dron má RGB kameru. Další věcí, kterou bych vám chtěla ukázat, tak jsou ty elektronické nosy, které používáme v rámci mapování chemických látek v lesním prostředí. Máme tady takovou novinku, kterou jsme teda ještě nestihli vyzkoušet v terénu. Je to takové miniaturní zařízení. Je to senzor od firmy Bosch. Tento senzor je unikátní jednak svou malou velikostí, nízkou váhou, takže by bylo určitě reálné tento senzor použít v interakci s drony. Konkrétně tedy by bylo vhodné tento senzor asi umístit na dron DJI Matrice, který unese i teda daleko vyšší zátěž. Druhý senzor, který tu mám, je trošku větší zařízení, ale stejného typu. Skládá se z takového batohového nosiče. Je to de facto takový turistický baťoch, který si nasadím na záda, nebo někdo z mých kolegů klidně. A nahoře v té vrchní části na první pohled to vypadá jako takové UFO, ale uvnitř je větráček, toto modré zařízení, které vlastně vhání vzduch do toho černého boxu. Uvnitř toho boxu je umístěno několik senzorů. Každý z těch senzorů je citlivý na nějakou konkrétní chemickou látku. K tomuto zařízení máme teda ještě tablet, který obsahuje i software pro analýzu naměřených dat. Teď se nacházíme v Libosadu a ukázala bych vám tady takovou krátkou ukázku, jak vlastně měříme v terénu s tím větším elektronickým nosem. Tak potřeba je mít v rámci měření tablet s již zmiňovaným softwarem a samotný detekční zařízení. Ideální je pro sběr dat využít takovou formu sběru ve tvaru jakože hada, cik-cak formu, abychom si co nejméně narušovali vzduch naším průchodem, naším měřením, aby se nám ty hodnoty v tom vzduchu nesmíchaly dohromady. V rámci měření je také důležité buď chodit pomalu v rámci toho lesa, anebo se ideálně vždycky zastavit zhruba po dobu 30 vteřin, protože tady u toho elektronického nosu musíme vždycky vyčkat na ustálení hodnot v rámci toho měření. Takže ten senzor má určitou reakční dobu, po kterou vlastně nejprve sbírá ty data, pak zanalyzuje to, co naměřil a tu hodnotu zobrazí. Pokud někde ještě stále váháte a s přihláškou na doktorské studium, tak vám bych chtěla říci, že určitě to zkuste, stojí to za to. Tohle prostředí je skvělé v tom, že se tu setkáváte hlavně s mladými, inspirativními vědci a lidmi. Neustále se vzděláváte a učíte se něco nového. Také zároveň máte možnost vyjet do zahraničí v rámci třeba programu Erasmus. A já vlastně původně jsem studovala na fakultě životního prostředí, takže bych se také nebála klidně změny, třeba zkusit lesnickou fakultu nebo i jinou fakultu, pokud studujete zrovna u nás. Myslím si, že je dobré jakoby v rámci života nezůstávat stále jakože na jednom místě, ale snažit se rozvíjet, poznávat nové lidi, získávat další cenné informace a zkušenosti.
Na závěr bych vás ráda pozvala na náš workshop, který pořádáme každoročně, většinou zhruba na podzim. A workshop je zaměřený na dálkový průzkum země a GIS analýzy pro mapování lesních porostů. Workshop je zpravidla vždy dvoudenní. První den máme v zázemí naší fakulty teoretické přednášky, příklady mapování, ukázku a popis dronu. Druhý den se s účastníky přesouváme do Arboreta v Kostelci nad Černými lesy, kde už pak probíhá praktická ukázka letu s UAV, kde účastníkům vysvětlujeme, co je potřeba před letem udělat, zkontrolovat, jak nastavit letovou misi, jaké parametry použít pro daný let, na jaké prvky bezpečnosti dbát při letu. A také tam máme pro účastníky připravený skvělý gulášek.